O tom, že jsme koncem července otevřeli novou porodnici, už ví asi každý. U nás je tradicí, že se taková událost musí oslavit, a tak jsme pozvali všechny, kdo za zrodem nové porodnice stojí. Úvodního slova se ujali předseda představenstva, pan doktor Jiří Kalenský, spolu s primářem oddělení panem doktorem Zdeňkem Vocáskem, ve kterém poděkovali všem, kdo přiložili ruku k dílu a poukázali na fakt, že rekonstrukce nebyla úplně procházkou růžovou zahradou. Protože se to rodilo velmi obtížně, protože ta rekonstrukce nebyla jen tak z povrchu, ale byla opravdu důkladná. Nakonec se ukázalo, že ta rekonstrukce musela proběhnout podstatně rozsáhleji a náročněji. O pověstnou čáru přes rozpočet se postarala potřeba nové elektroinstalace a že té kabeláže a elektroniky bylo. No, všechno mohlo proběhnout díky, řeknu, enormnímu úsilí paní vrchní Evy Zuzánkové, která svým velkým srdcem a s velkým nadhledem dokázala překlenout období ty rekonstrukce, která nebyla 3 měsíce slibované, ale trošku díl. A za to bych jí chtěl moc poděkovat. A protože porodnice je místem, kde poprvé spatříme světlo světa, tak je velmi důležité, aby první dojem z takového místa byl co nejlepší. Tento nelehký úkol připadl paní architektce Martině Rušikvasové. Ta vsadila na motiv lístečku, který se zároveň stal středobodem celého marketingu porodnice. Ten lísteček teda měl symbolizovat v podstatě něco, co roste a vyvíjí se. A hlavně jsme chtěli, aby to byl přírodní motiv, aby tady všechno bylo světlonký, aby se tady dobře cítily maminky a chtělo to něco, čím by se ten pokoj rozbil, aby nebyl tak neosobní. Troufáme si říct, že přesně tohle se nám nakonec podařilo. To nám potvrzuje již téměř 100 maminek, které služeb naší porodnice využily. Pobyt naše oddělení 6 nedělí si všichni pochvalujou, já jsem nejsem línej se zeptat při každý vizitě, jak se jim líbí, a opravdu musím říct, že to kvitujou velmi pozitivně a ta odezva je, jako kdyby byli na hotelu a jsou si toho dobře vědomí, takže si myslím, že to splnilo svůj účel. A závěrem tak nezbývá, než porodnici popřát hodně zdravých miminek a spoustu spokojených maminek.